Poslední výstraha před popravou. Poplach! Poplach! Lidičky, pomozte! U mě v pokoji je oběšenec! Rychle sem! U mě v pokoji je oběšenec! Kde je můj oběšenec? Vyšel tady! Ukradli mi oběšence! Vtipný. Před chvilkou tady byl. Co to má znamenat? Odvázal se úplně sám. Ha! Prosím vás, ne. To přece není pravda. Já rozumím černému humoru, ale co je moc, to je moc. Ha! Rychle! Poplach! Poplach! Zavraždili lorda Rashleje! Poplach! Jen dál, hned uvidíte neboštíka. Ha! To není možné! Někdo mi ho ukradl! Ležel tady, na mé posteli, to nechápu, věříte mi? Ha! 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 Lord Rashley! Oni oběsili Lorda Rashleye! Pomoc! Ke mně! Oběsili Lorda McRashleye! Ke mně! Lord McRashley visí u mě v pokoji, rychle! Poplach! Poplach! Zase už zmizel? To je k neuvěření, visel přece tady a taky nemohl odejít. Zamk jsem ho na 2 západy. Jste si tím jist? Samozřejmě, anebo jsem si poplet To není pokoje. možné, otevřel jste přece svým klíčem. Skutečně to byl Lord McCashley? Víš, to říkám, místo aby ležel tady, tak vysel tamhle. A vyfotografoval jste ho? No jistě, vy jste anděl. Tady to mám. Počkejte. 10 vteřin. 10 vteřin, no jo. Uvidíte, že jsem měl pravdu. Vidíte ho? Jak si tu visí? Jako doma. No. Co je? Co je? Nic, to nic. Viděl jsem. No to snad není možný. On není na fotce. Tak co? Byl to asi přízrak. Já si půjdu lehnout. A co ten mrtvý tenkrát na posteli? Taky to bylo strašidlo. Promiňte, že jsem vás kvůli tomu vyrušil. Nikdy jsem na strašidla nevěřil a teď tě najdu ve Skotsku. Náš ubohý komisař přišel z toho o rozum. Ano, teď už chápu, proč je Fantomas ještě na svobodě.